Ahoj broučci, zkuste teď na chvilku zavřít oči a jenom poslouchat můj hlas, všechno bude dobrý, nebojte se, teď jste v bezpečí, jsem tu s váma, prostě zavřete oči a poslouchejte můj hlas, já vás zachráním. Hele, já na kluky nejsem, ale 500 je 500. V tento moment mu došlo, že udělal osudovou chybu. Teď si to konečně můžeme rozdat bez výčitek Honzíku. Ups, platba zamítnuta. Počkej, cože? Co to je za storytelling do píči?